pořeším a bude to masakr 20 potřeba. Tak 23 podpor. Počítal jsem, kolik jsme jich zabili, ale už jsem přestal. Čo píšu? Ježiš. To je nějaký nešikanek. Nebo co? Hele, tam ještě nepůjdem. Tam je to nějaký divný. Tam je to nějaký jiný, pojďme se nejdřív podívat sem. Já myslím, že tam pak bude ta cesta už dál. Tady taky, hele. Kam šel? Tady. I must lessen my burden. Tady je. Šup, šup. To nic se zablokovalo. To nic se zablokovalo. A je to. Pořešen. Tak, by mě to zajímalo. Jestli mám jich tady mají, ne? To je nějaký největský mám. Asi plně do města. Ale... Tí... Tuhle. Tak. A spadám. Jdeme na set. Nějaký tyhle ty udělat nějaký salvage craft. To mě baví tohle. Tak. Potřebuju to. Taky ne. Nebudu to trápit. Tak. No. Co se naučí? Lamberč a Koif. A já ho teďkon trénovat nebudu. Prodám, co bude prodat. Got a right good bunch of things for you this fine day. Žádný hezký věci na později si schovávat nebudu. Pak člověka akorát mrzí, že má plnou bednu a nic toho. A jdem zpátky. Podíváme se, kolik tam tak. Tak. A uvidíme, kolik toho tak bude. A je ten, že to oslepení moc nepoužívám, ale až bude asi nějaký masakr, tak to zkusím. Jdem nahoru, tady se takto obejdem pohrazení. A ani jsem se nezapotil, říká. Jsi nějaký, hele, to? Dubil. Je to chudil. Tak, ale tak jdeme zpátky. Jdeme na tam to, co bylo. Jsem rád, že odsud nás přinese dohromady. Co tak je? Bojuješ se ctí a odvahou, co to je. A proto v tobě musí být čistá duše.
Tamhle bych, ne, počkej, bych tam nedobral ty rohy totiž tady. Koukám, jak to měl zmatek, že jsem ten zapomněl na mapě. Tenhle roh a pak jdem tam na ty, ty budou dobrý. Teď teda pokusím, teď se pokusím oslepit a pak už by se mohl jít na vinoval, ne? Tak. Prý Skeleton King má 15 000 života. Nebo tak nějak, nebo 2000 a 15 milionů na další, na Inferno obtížnosti. By all that is holy, do you see that enemy over there? Ty brdo! What you ask is impossible. Už je dost pochápu, ale to je to. Je tady někdy nějaký? Vypadá, že je to... Tak. No. Za to ani nestal, ne? Tak to tady po nic bylo. Takových věcí, teď jsem byl ve městě. Takových orbů. Jeden. Tým. No, a. No, nechal se taky trefí. Hopla nahoru. Tady něco. Tady taky v podstatě nic není. Štítonož. Kostičí štítonož. To je správný příklad. Skeletal Shield Wielder. Tak, když se podíváme. Fear is born of uncertainty. The gods give me direction. We are both blessed then. My faith armors me against fear. Strach je zrození nejistoty. Mé bohové mi dávají směr. No oba poženení tedy. Má víra mě obrňuje proti strachu. Tak, podíváme se, co jsem dostal. To mají právě trošku líp. Našel si obouruční zbraní. Aha, tak to nechci. To je nějaký štít. Jak on se tenhle štít? Ten je možná trochu lepší, ale... Já ho dám to good choice. Dobrá volba. Dobrá volba. A... Tak. Dobrý, ale co mi chybí? Prstínek, něco na ramena a na krk. Meč? Co mi chybí? A mám všechno. A za chvilku mám další level. Hm.
ničeho. 7 objektů. Tady nic. Ale tady jsme ještě. Co tady nemám? Ne, to bude na poměry. Teďka máme jako nic? Sakra. Tady. Tady jsme ještě nebyli. No jasně, tady jsme ještě nebyli. Ty monstra zabité denčnem. Tak na ně, jak jsem na ně schodil tu. Tam zůstr. Co to tady je? Ale divné místo tam. There are forces arrayed against us that are stronger than we ever imagined. Some greater purpose lies behind these trials, but I do not yet know it. The gods keep their secrets close. Bohové drží svá tajemství. Tohle jsme taky zvládli. Právně. A jdeme dál. Jozu, mania. To je asi nějaká. Ostatím vás. Tady asi bude nějaká nemaná. Vesy. Elektriští. To pírci. To je ale monstrózní příšera. Pojďme si tady. Au, bylo skoro na mě. To se mám tady zabít. To se má asi něco zeslal. Tak, ale nějak se do ní jde, ale to je mě tyhle. Tady po nás pálí lukem. A tebe taky si vezme. To... No, ale počkat, to má tu nějaký problém, že jo? Ale možný zvláště tady. My wounds are closing. Mé rány se zacelují. To bylo. Jo, chytli jsme ho. Chtěli jsme to, máme spoustu. Fu, to je jediná potvora tohle to. Spoustu pokladů. Moc. A ještě je tam další patro, já to vidím tady. A tam dva už jsem byl, ne? Nebyl. I do not understand how evil walks in the day. Should it not fear the light? Jak zlý chodí ve dne. Evil knows not day or night. But the light is both a literal and figurative foe of evil. A protože zlo nezná světlo ani den ani noc. Ale světlo je... Jak knižní, tak i figurativní nepřítel. Zlo přece, to musí fungovat. Ale, máte. Další.
Další. Jestli kamarádům, ať to ani nechudí. A další slot. Nový skill. Quick dash and strike. Dobře. Tady mám novou runu. Deadly Reach. Piercing. Zvyšuje oblast efektu druhého a třetího útoku. Tak, zkusíme. Tady je všechno přistavý, tohle je furt bez ničeho. Tohle je... Jo. Dobře. A ještě inventář. Tady je věcí, hele. Cold damage. Dobře. To by šlo. Pan 21. Jdeme to tady dolů probrat. Tady to vypadá nějak. Tohle je kouzlo, který quickly dash and strike an enemy. Tak to je dvojka. Musím teda použít, jo? No, jo. Evidentně. To jsou panečku, jestli. Efektíci. Na šulky. A jinak nic, a se musíme zpátky najít. Vchod do dalšího patra. Tady. Tady je pokračování. A tady už to začíná být nějaké zajímavé. Mighty blow! 7 jedinů. Tak tohle to bylo pravý kačíčko. Tak tohle to bylo. Tohle to byla ta dvojka. Tak to rychle porazil. Nepřátelé, tohle to byla kivika. Jednička je oslepit a dvojka je teda, že Roma s tím nepřáteli jako nic máslem. Tak a já potřebuji, že se pojde tady. 7 jednou ranou. Tady, tady. A jo, tady jeden peníz. To snad ani za to nestojí. Not enough spirit. Did I keep that? Yeah. No, go with you. That's so cheap, but just the. Adam now. Ještě je tam jedno patro, já to vidím takhle ze zhora.
Já to vidím, tak to by nás vybuffne, nebo ne? Ne. A? Váře? Nulička. Pázali jsme zlo. Chytalo to. Co pro to? To tady úplně rozbil stůl. Co dělá? Co tváří? Co dělá? Jo. Zasáhnu. Pěkný zajímavost. Jak to tady máme vyjít? Takhle. To jsem někde viděl tohle. Tohle už jsem jednou šel. Co tu má? Půjdeme tam, jak jsem šel, přesvědkou. To jsou takové postranní uličky. Jeden. Tak. Že by to akorát tak vyšlo, že budu mít 13. level na konci prvního aktu. Tedy po té, co porazím toho krále. Tebe asi nemám rád. Či vidím rovnou. A pak počoutí ti rovnou seberu. I must wait to use that ability. Tak, dobře, to je tohle. Seberem, tady se takhle seběhnem dolů, tady nic nebude. Dole možná nějaká... Villager, jako minule. To je divný, tady vždycky na konci tohohle křídla useklýho je mrtvej vesničan. Musel dát práce tam naaranžovat všechny. Hele, teď. Šup. Aha. Jo. Devastátoři. Všechno rozbijou. Oboruční meč. Peníze. A to se zase jako hodí. Jo, můžete rozbít. Já jsem to vyzkoušel, jestli mi jde rozbít ten stůl jen tak kouzlem. A jde. Odpovědi, že jde. Tak kam teď? Mám jít takhle. Jo, tam je k té hvězdě, takže já dokonce musím nejdřív projít tohle. A se budu blíž. A jde poslední. Z tohohle křídla, ty asi budou nějaký. A tam je k té. Not enough spirit. Nemám spirit. Tak pojď se.
Pravý tlačítko, nemám moc na tu střehu. To bylo bych měl střehu, když jsem dokýval. Dobíjel. Pojď, pojď si doplnit život. Tak, hele. Ale to je špatně. Já jsem to nějak nedobojoval. No jo, kterýma jsme takhle šli. Takže ještě prozkoumáme tenhle kousíček a pak se můžeme vrhnout do dalšího patra. Tohle by nám šlo. Bude to pojď. Tohle by nám šlo. Aha, tady další. Kamarádu, já vám členka nepoklete. Ne, další je. Čítáš to, ten páři? Šest sedmičků. Jo, tam je vchod dalšího levelu, aha. Tak z toho plyne jenom jedna věc, že se ještě hod musíme podívat tady, jak jsem to tam odbočil, protože jsem myslel, že tam právě bude vchod do šeho. My se tady jenom podíváme. A je po vás. Aha. Pegasova finta. Tři penízky. Pak je tady. Tady nějaký kousíček. Zavřeme. Jo, jo, tak tady takhle to se běhne. Tady by jinak nemělo nic mě fotky bejt. Dobře. Vezmeme. A... Já už si těším, až potkám toho krále. Nějak mají ty štíty, tak se normálně nedají tím roztočením vyřadit. No, super, vyřešeno. A jdem do dalšího. Jsme blízko? Nevypadá to. Jdeme do dalšího level. Hledej pialovskou kryptu. Tak kdyby tam mohlo být napsaný královská krypta, to by mě potěšilo. To by mě teda potěšilo. Teď mám peněz. 3000, jo, ale to nějaký věci. Jo, to ne. No, v podstatě. Jdem dál. Ale královská krypta, jupí, ale jsem to udělal tady, že? Hotovo. Zase mám nějaký ten.
achievement, který se jmenuje Nice Place to Visit. Explore following areas of cathedral. Pak umíte vlastně zabít krále na normální obtížnosti. No hele, tak já mám tady 5% v crafting, 1% celkově. Prozkoumat katedrálu, použít templáře. Mít tyhle ty dvě, vyrobit 5 věcí. Amulet a prsten bez, prostě bez ostychu je rozbít. A potom lizardí oko a shimmering essence mám taky rozbít. Potom no, dugu tutos, prostě pak mám zahojit i věci, které jsou dobrý zřejmě. No to tam jich je docela hodně. Mám salvage ease of following crafting material. No uvidíme. Tak. To byla taková krátká postavení. Staveníčko, aha, další waypoint. Jak jsme na tom? A možná by to do města nebyl špatný nápad. Pojď. Dáme si asi scelvič nějakej. A tohle? Tohle už jsem... Tohle nejde a tohle už... Co z toho dostanu? Dobře. Nic jsem z toho nedostal. Ale jdu tady takhle teda prodat nějaký věci. I worked my hands to the bone to bring you these fine goods. Fajn. Co tady mám nějaký dobrý? Co mi ještě chybí? Něco na ty ramena, že jo? Bracer, to nechci. Nic extra zajímavého. Botičky, štít. Hele, to bylo to. Jo, a já jsem ale chtěl si vyrobit kaťátka tady u tohohle. Jak to vidíš s těma kaťatama? Kaťata. A ne, to nejsou kaťata. To jsou rukavice, ne? To nejsou kaťata. No tak jo. A jsou tady. Kaťata zdraví. 5 experience každý potvory. A plus 21 těch červených orbů. Tak to je dobrý, ne? To jsem na tom docela vydělal. Found some interesting things on my latest dig. You should take a look. Dědo? Jo, možná bych mohl tady pro mýho kamaráda sehnat nějaký kinžál. 9, kolik on má? Kolik máš? 11, a to není špatný. Ty na tom vlastně vůbec nejsi špatně. Tak, a my jdeme zpátky.
tady. Královská krypta. Sarkofág. Hele. Spiritual quiver. To mi bude na ní. Bacha, padá zeď. To je takový větší rozbitý. Krátká věc. Tak. Do zničení. Chci si zase, hele, tady to tady jsou věcí. Ty jo, sykl, to je pro toho šamana, ne? To je voulička. Hele, meč. Tady nějaký zapíchlý. Zeory meč. Keep your distance from him. This burden is mine to bear. May death bring peace from your madness, Leoric. Traitors! Even in death, the armies of Condorus will still obey their king. Tady vidíme, co se mu stalo. Duch krále Leorica, zrádci, i ve smrti armáda Kandrasu bude poslouchat svého krále. I když vy nebudete. Tak tady se podíváme ještě jednou. Stůj. Zdeš. Běžte se od něj, tohle je na mě. Říká ten Lachdanan, kterýho svědky jsme si četli. Má smrt přinese mír. Ne, nechť smrt přinese, tě osvobodí od tvé šílenosti, Leoriku. Leoric říká, že jsou zrádci. Tak, máme ho nebo ne? Nebo to bylo takové jako quest item. Nás to byl quest item, takže ho nemáme. Chudák, Leo. Já, ale vždycky je tady požehnat. A další metry vesničan. Chudáci vesničan. Naše odměna. Bot, to tady pokřikuješ. Rozměnuji asi nějaký ten. Nepřítel, to je takový klidný. To asi odměnuji. Aha, ten na takový křídílko jedno. Tamhle bude druhý křídílko. A rovně půjdeme... No já už to vidím. Rovně pak půjdeme... Tyjo, takovýhle malý urně. To je takový dlouhý meč. Ještě je tam jedno patro. Tak, ten měl dřevorubetku sekiru v sobě. You dare to bring the warmth of life into my tomb?
přenášíte teplo do mé hrobky. Ten. Tak to pak to tady je. To musím taky porazit. Ty uvolní ty vás. I don't have enough spirit. Můžu trošku přehnout. Tak, a odpíšu ten silář. Další hlavy, opět do těch černých nestíhali sbírat, tak. Tak kam jste nám utek? Kosiče, máme někam. Teď podíváme takhle po okrajích. Já to tady nějak zapomenu, kámo. Party byla dole. No jo, problém. O, ještě jeden půjde po mně. Chudáci, přišli o to nejlepší. Asi tohle... I must wait to use that ability. Ne? Přepnu možná... Tohle s tou teleportací. Jo, ono. A jo. Protože s tím mám nějaký lepší zkušenosti. Tam mi zdá, že to tím bude jít. No, tam ještě jen. Dělal jsem mi, že tady ještě na nás čeká doba. Čeká, nečeká, nečeká. Tady je hůr jedna. A jo, a my to musíme jako obejít. Je. A další vrata. Halo, další. Wow. Wow. Ta věcí. 8 věcí zničená. Bych možná zničili 9. Kdybych si toho všiml. Tak. Králi. Kde seš, králi? Co tady hledáme? Najdi kryptu krále. Ale já jsem ji našel. Vstup do krypty krále. Aha, ona je tady. Dobrý. Tak, ale předtím ještě to tady trošku. Tak to máme. Na to. Ty vypadali ty návštěvky. Můžeme si tady trošku zkušeností.
Sedm věcí, zase se nepřekonal rekord. No jo. Ani teď ne. Mohl by být 9. No nic. Tak, jdeme do krypty kostlických krále. Teď jsem jednou viděl tyhle dveře. To je nějaký deskutovaný. Nebojte se. Tohle zlobím! Nikdy mě neporazíte! No, ty jsi tam rozbil kobec. You were defeated the moment you surrendered to madness. Byl jsi poražen v okamžiku, kdy jsi se vzdal temnotě. Šílenosti teda. Pak to tady asi. Zabij toho, kdo se nemusil. Tady tak to je? To je nějaký tady asi. Jo, ale už tím zemem. Dobrál se a se. Vlastně nás bude posílat vrstu navrácený a my je budeme muset šachtiny. Je to on. Kamenný král. No, a teď ho budu muset zapisat. Pani Mase, král se vrtací. Vy blázni, já všechny obvinu. Ať je vás tady. Ty brďo, ale on teda... To je Mase. Někdo teda ale moc neubývá. Naopak. Můžeme jít si povodit. Může. Ty brďo, ten král, to je teda fakt nejlepší. To už jsem uzdraven. No, tak máme aspoň 10%. Zavařuju mi to normálně. Pravý tlačítko, tak prcka krále hotová. To je teda ale... To je mnohem... ...horší než... ...když jsem bojoval s Guriel... ...dlouhým aktu. Popneme a teď to vypadí a teď krv krále. Říkal jsem s tím paní tím pádem, ale to udělal, že nám to všude.
Zatím ten páří, když si řekl. A máš stopí. Tak odkopnu. Jsem zraněn. A tak, to už tady máš. Když se to půjdeme tím, vybaj závěr na animace, protože se hrál. Je. Smrte! Hurá! Upgrade now. Thank you for playing Starter Edition. You may continue to play, but need to upgrade in order to enjoy new quest. Takže díky, že jsi si zahrál Starter Edici. Můžeš pokračovat. Raní, ale budeš se muset upgradenout, aby si vychutnal nové úkoly, vyšší úrovně a potvory, které budou větší výzva. A taky herní mody, který budou větší výzva. Tak byla tam jedna zácná věc. No. A to je všechno. Tak se na ně podíváme, na tu zácnou věc. Já budu tady ještě to prohlídnout. Tak jo, takže tady se vrátíme zpátky na místo činu. Jak to bylo vlastně? Ani nesmou zvolat, ani nevím. Už ani nevím, tady možná to nevím. A co z něj vypadlo? Tak, předně z něj vypadla tahle věc. Kterou si musím identifikovat. Už jsem si identifikoval. Zlodějovo. Co si. Aha, já to můžu vlastně prodat neidentifikovaný. A tím to má možná vyšší hodnotu. Už jedna živo. Obratnost. Každý zásah přidává dva života. Monster. No. Tady. Tak. To pro mě není. Kalhoty. Mám lepší. Tohle to je. Magický ten, to by se možná hodil tomu mému společníkovi. Pokud to má, pokud bych to měl já, je to jedno, je to obouruční. Tak bych dostal víc života. Teda dával bych větší poškození, no, pak je tohle sto. To bych si to teď nemohl říct. Tak. Ale toho, jo ano, ale ještě mám 4 zkušenosti z potvory. No a tomuhle bych mohl dát. I can't use that. Aha, můžem jít jenom jednou ručnou. No, tak si to není. Uf. Tak to teda musím říct, že byla už navíc.
to byla výzva. Dobrý, takže kamenný král Zlán znamená, že se mi tam odemknul ten další achievement, teda další odměna, nebo tak se počasný, jsem dal říct. Tady. Tady bude recent achievement. Tak instantní karma. A proskoumaná katedrála, pak ten král. Celkově mám 2% hotový a mám 70 bodů. Třeba nic nemám za kooperaty, za klasy, za hardcore, to je jasný. Tak, vrátíme se do města. Chci to zničit, tak. Tohle chci zničit, takhle to zničit, zničit. Super. Ale nic novýho nevyrobím, protože nepotřebuju. Kufy už mám, myslím, na rami, na ruce. Možná boty. Vyrobíme si boty. Chválně se dostaneme za boty. Obratnost a lepší šance najít magický věci. Tak to nechci. Hoho, to je dobrý, já jsem z toho dostal ten zub. I když jsem ho na to nepotřeboval, že jo? Nepotřeboval. Tak dobrý. Tak když budete mít hodně tyhle subtilní esence a málo padlých zubů, tak můžete to zkusit takhle jako já, třeba se vám to podaří prohodit. Found some interesting things on my latest dig. No, you should take a look. Tady mým prodejem těchto věcí se s váma rozloučím, pastevci. Prošli jsme si celý první level Diabla. Kus mapy jsme neprošli, to bylo po cestě na ten hřbitov, tam už jsem na to nějak neměl sílu procházet to pečlivě, bylo to hrozně dlouhý. A došli jsme až nakonec až ke kostlivčímu králi, toho jsme porazili. A teď tady můžu tak chodit, mlátit potvory do 13. levelu, ale z příběhu už nebudu mít ani ň. Proto se teďkon rozloučím. Video je teďkon v tuhle chvíli už nahraný na YouTube, mělo by být v několika částech, takhle aspoň bude můj plán. No a to je všechno. Tak sama na pastevci, třeba u plný verze Diabla, nebo u nějaký další verze něčeho. Tamo na.